Dále vyhlašujeme kategorii kluci 2009-2008 na 2 kola. První místo Martin Úrovič. Druhé místo Marek Klepec. Třetí místo Radim Gobačík. A ty pojď na třetí, pojď tady až sem. Tak, děkujeme. Kamion! Navádějící kamion. A úsměv, šťastné oči. Jsi spokojený se svou výhrou? Ty taky? Už máš takové auto doma? Takže zaujme první místo na tvé poličce. Jo, tak ruce nahoru, kluci. Fotografujeme. Tak. Ano, můžeme, děkujeme vám. Můžete si umístit vaše autíčko na poličku. Dále vyhlasujeme holky, ročníky narození 2000.